Čá, Boles, nastupovat, odjíždíme! Ale co to máš za kubaturu? 2 litry. To je 2 litry. Aha, aha. Stojíme u nejstaršího kamenného mostu v České republice a to je ve městě Písek. A tak jak nad ním teďka zapadá a odchází spát sluníčko, tak usnul nám jeden velký kamarád, výjimečný člověk a to písecký rodák Petr Bakalerov. Každý ho zná jako Bakču. Tady chodil do školy, tady začal studovat a pak do Příbramy, kde vlastně se založili Ečka, kde vlastně Bakča byl tím tvůrcem, tou hlavou všeho. A nebyl to jenom zakladatel Eček, byl to vynikající teter, indián, byl otec, byl už dědeček a bohužel už mezi náma není, ale je tady a prostě my na něj budeme vzpomínat a my vám ho chceme připomenout tímhle dokumentem. A proč držím tu Plzeň? Ta byla spjatá s jeho životem, protože tam vlastně celý zbytek života prožil a tam bohužel i skonal. Takže na zdraví, Bakčo. No, já jsem Bakču poznal koncem 80. let, kdy vlastně tady přišel do Příbramy a začal tady po vojně pracovat na Nových Dolech, aby si dokroutil vojnu. Jakoby. No a začal tady formovat Ečka. Tady on začal jako první, pak byl Bořek a Motlík a ještě pár lidí, co se tam protočilo. No a vlastně kolem, já nevím, 89, 90, tak jsem se tam jako tak nějak chýdnul já. No a ustálili jsme jakou sestavu od roku 91 vlastně do dneška. Jakoby. Já jsem služebně nejmladší, jakoby. Já jsem tam přišel jenom na, původně mi bylo řečeno na tak zhruba 2 až 3 měsíce. Jsem netušil, že to bude 23, 24 let, jako. Já jsem tam přišel jako záskok. No. A to mi samozřejmě Bakča sliboval, že to je, že to není nic velkého, že jenom se natočí deska, udělá se pár koncertů a pak se na to vysereme. No. Kluci už vlastně kapelu měli, jo, akorát tam byli úplně jiní lidi, než vlastně pak to fungovalo, jo. Tam byl Míra Berger a Vilda Řapek, no a samozřejmě Bakča a Kyseláč, no. Jenomže pak šli kluci na vojnu, Míra Berger a Vilda Řapek a neměli koho, tak jsem tam vlastně nastoupil já, protože jsem se tam plácal kolem nich pořád. No a pak přišel Bořek vlastně, ten se objevil v Příbrami, tak ho vzali taky. No a tak jsme se tam s Bořkem nějak střídali. No a to byly vlastně ty začátky, který hodně figuroval Bakča. Bakča a Kyseláč, ty udělali vlastně kapelu. To byl právě tak, asi takový jediný blázen s tím Kyseláčem zrovna, že prostě ty to hrnuli, prostě. Ty měli nápady a tohleto, já jsem třeba, já nevím, Ferda Mravenec nebo Hovno, prostě, jo, to jsou věci takový za života. Oni to všechno prostě zjednodušili. Na co prostě, prostě ta politika bude stejně stát vždycky za hovno a já jsem byl hodně takovej a pak se zjistí, že prostě to chce vlastně všechno odlehčit, tyjo. A to byl přesně Bakča. Indián, jo. Jako udělal Indiána a je to prostě písnička nadčasová a lidi to žerou prostě, je to úplně výborná věc a přitom de facto jakoby nespadá do té jakoby skální punkový jakoby scény nebo tohle, nebo Ferda Mravenec, co to je za hovadinu Ferda Mravenec, vole, že jo. No a oni ty pankáči prostě to jedou, jo, jako znají ten text a prostě zpívají to s náma a nakonec je to pecka, to je taky vlastně jeho věc. Jo.
No, on dělal vlastně celý písničky, dělal texty, dělal i hudbu, no. Takže vždycky přišel třeba do zkušebny a udělal, vlastně nám dal jako námět, no a my jsme to tam jakoby rozkoušeli, ale celý to byl vlastně jeho, celý Indián, co vlastně dělal tuhle tu písničku a to napsal on slova a napsal to i s hudbou, aby to bylo taky jednodušší pro nás, no a je to jakoby o něm, jo, protože on, je tam takový text, který jako na něj pasuje, no, on taky rozhodil občas, no a tak jako užíval si života, no. Já spíš o to, že dělal muziku, takže měl na to nějaký určitý náhled a chtěl, aby to tak bylo, no. A já jsem mu třeba vysvětloval, že to tak jako nejde, jo, to, co po mně chce, že to úplně nejde, že se nehodí všechno, co bych chtěl do té muziky. Tak jsme to vždycky nějak pořešili, no a nakonec, nevím, u Tequily se to vyřešilo. Tequila pomeranča. Bakča byl tak svůj, že... A jako asi každý z nás prostě to k tomu patří, no. Prostě tak jsme se sešli, tyjo, a každý je svůj. Bakča byl echt svůj. Já, on byl takový spíš uzavřenější, takže společnost moc nevyhledával. On nechodil takhle moc do hospod, jo, vůbec jako tohleto. Když se někde bylo, tak on třeba i zůstal doma, jo. My jsme šli třeba pivo, když jsme něco někde byli v nějakém hotelu a on třeba nešel s námi, jo. Když bylo v té Plzně, co mi ještě říkal, a říkám, hele, jdi tam někam, kud mi něco hudebněná, třeba nějaký struny, on tam nejdu, jako já nechodím nikam, já jsem doma, nebudu do salonu a jako nechodím nikam, jo. Ani na pivo, nic, byl nějaký uzavřený svět, jako no. No, ze začátku byl zamlklý, protože on ani ze začátku moc nechlastal, to se dostalo až později, no. On pak už jako ho to začalo bavit, no. Když jsme někam přišli, tak Bakča byl většinou buď úplně středem pozornosti, anebo jako hodně středem. No. Ten fungoval hodně, no. Tak začátek těžký introvert, jo, moc jako nefungoval. Stranil se spíš lidem a teď ke konci. Později, tak pak už jako, když se někam přišlo, tak fungoval. A fungoval takovým stylem, jakože frčel vlastně celou noc a obyčejně odpad až k ránu někdy. Je pravda, že po každý jsme měli ve studiu malé nesrovnalosti, já s Bakčou, protože mě neustále nutil hrát to, co já jsem nechtěl. A na druhou stranu mi říkal, dělej si tam, co chceš. Což se nedalo úplně, jako nedalo se to řešit úplně, jako aby to bylo v pořádku. A vždycky jsem našel nějaký kompromis, takže to bylo všechno v pořádku. No. Chodil tetovat a chodil doma si hrál na PlayStationu, to teda ho bavilo moc, jako jo, to jako vyprávěl nám moc jako o tom, já teda nehraju nic, takže jsem to moc ani neposlouchal, ale on to jako prožíval těžce, to hrál do rána. My jsme jeli do studia, no a místo, aby jsme si vzali nějaký aparatury, tak on si vzal televizi a PlayStationa a seděl tam na pokoji a hrál PlayStationa, no. My jsme šli do hospody a pak jsme vždycky přišli a on tam hrál nějaký kovboje a byl z toho úplně nadšenej, jako. Co je věci, tyvo? Já jsem si dal malýho panáčka, ale ten malý panák jenom na spaní jako. Na spaní? Jsi mě okradl. Okradl, stařinku. Jak to vypadá s Indianama? Dáš mu čokoládu? Počkej, to máte čokoládu jako namazaný zad, ty vole, nebo co vás bolí? No, máme záda. To je na ty. Na rohlíky. Na tyv. Na pečivo. Na tyv. Na pečivo. Stavit. Je to legální? Jo, je to legální. Je to naprosto legální. Kaž, vole. Hej. Jo, ale čo, zelenina. Hej, to je v pořádku. To je úplně legální, jo. Tyjo, vy jste zabijáci. Kusky necky. Guten Nacht. Jinak, guten Nacht. Dobrý den. Já jdu. Vidlit, vole, jako já to mám rozehráno. Hey, Hellboys. Jo, vši vidím. Jdu, vole, jak jsem, vole, stojící koupu 16,80. No, pak čeho mi bydlel, vždycky jsme hráli, jo, protože vlastně on jak byl z Plzně, tak my máme základnu Příbrami a vždycky se scházíme v Příbrami a zase v Příbrami se vracíme, jo, takže jsme přijeli v noci, takže on u mě spal léta, jako každý víkend u mě spal, no a ráno vždycky vstal 9 hodin a šel autobus, to jsem prostě neobdivoval, jo, jsme přijeli v 5 ráno a 9 už mastil, bohužel do Plzně, ty autobusem, protože on neměl řidičák, jako jo. Musí jaksi nestačil udělat řidičák, ani ho nechtěl, jako, že ho nepotřebuje.
On nám říkal, já jsem spolujezdec 30 let, takže já to umím a nepotřebuji řídit, jako, no. Takže úplně v pohodě. Tak jsme ho vozili, no. A když ho vozili, jak jezdil autobusem. Jezdil vlákem autobusem, jako. Nepotřeboval to. Ale tetoval, vlastně tím se živil, on z kraje ještě před revolucí, já k tým 88 nebo toho, tak on se vyučil jako soustružník, nebo co dělal ve Škodovce. Já jsem tam dělal taky jako na montážích, tak jsem u něj bydlel. No a tam už začal jako trošku tetovat, ale ještě ne úplně naplno. A pak po revoluci vlastně skončil tuhle tu práci a začal tetovat sám. Jako. Udělal si salon, takový nějaký primitivní zatím ještě. No a začal se tím živit. No a vlastně s tím živil až do konce. No a měl velkou klientelu a dělal všechno jako, dělal obrázky, dělal jako spousta lidí potetoval. Spousta lidí je smutných, že vlastně nestačilo, aby někdo, aby on potetoval, protože bohužel jako se stalo, co se stalo. Jako no. Takže kolikrát mi říkají lidi, jak jsou jako docela smutný, takže nestačili jeho kérku jít na sobě. No. Co jsem vyklízel vlastně ten tetovací salon, to jsou stohy prostě kreseb, jako jo, námětů, věcí prostě a jako, já to třeba nepochopím. Já nakreslím prase takhle, takový to hranatý s tím ocáskem a tím to pro mě končí. A on prostě nakreslí cokoliv. Takže tady půl roku nikdo nebyl. A bylo vás tady asi spousta, mám takový pocit. Když vidím ty jeho věci, co se tady odehrálo, co tady vykaroval lidí. Ty krása. Tím se nejde ani projít, ty vole. Hlavně, co jsem tady objevil, to vám dáme samozřejmě poslechnout. Jeho projekty. Všechno uslyšíte, vole. Jo. Tady to obtisknu na ten prach. Asi mu zasrali. A to je jedno. Tady je jeho poslední vajgle, Bakčovo. Bakčo, já tam připlivnu, no. No ještě tady má taky Logger's Cafe, no, si neumil hrníček, ty vole, tady byla posery. Co vám mu povídat, ty vole? Je normální, ty vole, aby tohleto někdo nakreslil, ty vole, kurva, už taky je pěkně zaprášený, ty jo. Tetování ho hodně vzalo, to se mu líbilo a to myslím, že ho bavilo hodně. Tam vlastně, sice nikdy se nezúčastnil nějakých soutěží, to byl těžce proti tomu, jo, to odsuzoval. A hlavně, neměl rád takový ty kliše, jo, nebo takový ty, jako chtít po něm vytetovat srdce a kotvu, tak to by se přeskočil, jo. Nerad prostě dělal něco, co už jednou nakresl. Myslím, nejsem si jistý, ale myslím si, že ne, vytetoval dvakrát stejný obrázek. To nevím, kde se to v něm bralo, ty jakýhle kresby, ale hlavně to pak ještě dokázal dát na tělo. Ale tady nějaký tyhle lep, s půl litrem, s jointem, dobrý. Pěkná práce, babčo, pěkná práce. Jo. Plzeň, no, takže tady on ordinoval, ty jo. A jak už jsem říkal, vlastně v té Plzni de facto jenom měl tady ten salon Teta. V pondělí neordinoval, protože to byl slaboučký po víkendu s Ačkama, to je jasný. Akorát jsem tady tu ceduli nenašel, ty jo. Takže nevím, ty jo, kam to dal. No. Potěšilo mě to, spousta lidí říkalo, hele, mám tam nějaké nedodělané věci od něj, ale už to od nikoho jiného nechci. To je takový hrozně hřejivý, tyjo, to je fajn. Hele, pyramidy, tyjo, to měl taky rád, tady ty věci, tyjo, z toho vůbec. Středověk, starověk. Co víš, že se ti v tom přehrabu, teda jako, ale... To jsou nějaký pacienti. Je hezký, jak se vždycky napsal, tyjo, z jakého to roku? Ano, jeho oblíbené. Pecka. No tyhle, je to... Může to někdo nakreslit, tohle? No tak jo. To je asi škoda fakt mluvit, jo. Vždycky se mi tetování jakoby líbilo. Strašně a... Vždycky jsem ho chtěl a... Nakonec jsem se teda domluvil s Bakčou a mám od něj vlastně 3 tetování. Byli jsme spolu domluvení dokonce, že by jsem chtěl udělat záda. My jsme už nějak vymýšleli nějaký návrhy, bohužel na to už jakoby nedojde, tak jsem si řekl, že už jako nikdy v životě si žádné tetování udělat nenechám. Takže pokud to šlo, prostě tak trávil, jelikož měl samozřejmě tetovací salon, takže v pondělí tam měl napsáno, jsem slaboučký,
takže neordinuji, protože po víkendu hotový. No a v pátek už zase nekéroval, protože odjížděl na Milavy, jo. Takže on pracoval vlastně 3 dny, tam šťochal do lidí a tomu stačilo. On nepotřeboval šílet a vydělával to, on potřeboval prostě, měl objednávky na 3 měsíce dopředu. Ale z toho důvodu, že kéroval 3 dny v týdnu. Jo. Jo. Že na to sral prostě, jako tomu stačilo a naskránou. Pryč z Plzně na Milavy. Tam si udělal prostě svůj hlavní domov. Hlavní domov. Musím to tak říct, je to tak. Takže na Bokčovu počest. Plznička, on pivu mu nějak nikdy moc nedal teda, on měl ty svoje kelímkáče, tomu bylo jedno, co pije za pivo a tohleto. Tohle mám poslední dárek od něj, Kalumet, ten 100% vyřezal tady na svých Milavách. To je jeho srub. On to je sice jako z plastu, ta bouda, co dávali za trabanty, ale pak čas si to tady takhle vyřídil a pokud nemusel kérovat v Plzni, tam chodil jenom přespat a kérovat lidi, tyjo. Ale tady to byl jeho Indiánov. Co k tomu říct, tady je smutno prostě, protože tady byly tyjo, všude lepky a tohle to je samozřejmě sklizený, protože by to tady lidi rozkradli 100%. Doufám, že tady tento tém vydrží, tyjo, že to nikdo nestrestá. A je tady smutno, vždycky tady bylo plno lidí a jsem sem pro ně jezdil a odtaď jsme vyráželi vlastně za Big Beatama. Tady byl, že jel, tady byl prostě. Žádná Plzeň, žádný město, to je Indiánov. K tomu víc, třeba něco dodávat asi a říkám, no je to tady nějaký smutný, no. Prázdný ohniště. Vždycky jsem ho našel tady u ohně. Takže asi to nebudu dát rozpitvávat, tyjo. To jsou jeho Milavy tady, no. Vlastně on tam začal strašně bavit, takže on každý víkend jezdil pravidelně každý víkend, přes léto teda ne, přes zimu, a no a tam vlastně žil jako no. No a my jsme vlastně, když jsme jeli na hraní, tak Bořek ho tam vždycky vyzvedával a pak ho zase vozil už zpátky. To už u mě nespál, protože to už zkrátka jezdil jenom na Milavy. Takže co víkend, to víkend Milavy, tam odsaď přijel na koncert a tam odsaď zase ho kluci odvezli. No a tam ho to hrozně bavilo. Tam vlastně si udělal totém, udělal si tam nějaký hluky, šípy, tam střílel do nějaký sena, jo, a bylo to jako, vyprávěl nám vždycky, jak tam do rána jsou v ohně, jo, nakoupí vždycky nějaký pití, už si tam udělala taková komunita známých, no a tam ho to bavilo asi nejvíc, no, tam vlastně už jakoby zůstal až do konce toho svého života, tak vlastně byl, buď tetoval v Plzni, nebo odjížděl na ty Milavy, no a tam už zůstal až do konce, no. Milavy ho hodně bavili, taky tam byl skoro furt, no. Jakmile se oteplilo trošku, tak táhnul na Milavy a byl tam celý léto a na Milavách se z něj stal Indián. Přišlo mi to jako takový Bakčovo útočiště, no. Správný. On tam byl spokojený, měl tam všechno, co potřebuje. Nikdo ho tam nesral, měl tam lidi, který má rád, s kterýma seděl každý den, když jsme ho tam přivezli, tak zkrátka seděl s ním u hvínku až do rána. Jako co víc tomu říct, no. Agavita. Já myslím, že je to Ariba. Natoč. Jo, krám, to je zakopal. Pomej, kreten, he. Kdo jiný? Indiana Jones, ty vole. To je artefakt. To je jako Egypt. Ježi, narážíš, ale mám svini. Ještě teď čeká. Mám svini. Ty vole, jen se dostat pod. Ty vole, kdo to takhle, pak budem to dávat níž, ty vole. To je za kravinu, jako hluboko. Poklad Indiana Jonesa. Ano.
Na to jsme čekali celý rok, ale ten Messerschmitt tady. Tak to zahrabem. Tady už se nikdy nejpad nebude, máme svůj. Trhněte si jenom, nedostanete nic. No, to je naše. No, tak takhle dopad Bakča po včerejším pádu ze židličky. Ale nic mu není, do nemocnice nepojede. Nejde, můžu. Ukaž fakáč. No, nic mu není. Návrh na založení spisu prověřované osoby. Petr Bakalerov, narozen 21.10.1964, Písek. Není v SSM, sám obráběč kovů, nyní voják základní služby. Agentem Soňa byl dne 12.9.1986 získán poznatek o tom, že získal sešit příslušníka základní služby, kde je popisován průběh vojenské služby, jakož i fotografie, kde v její dolní části byl nápis Punk's Not Dead. Z druhé strany fotografie byly nápisy punkrockových skupin ze západních států, jako například Sex Pistols, Damned a podobně. Majitelem byl zjištěn vojín Petr Bakalerov, spis povedu pod heslem Otava. Předkládám jako základní informaci k osobě vojín Petr Bakalerov. Zjištěné poznatky agentem Soňa signalizují, že jmenovaný je aktivním stoupencem hnutí punk rock. Při takzvaných slezinách v restauraci na nádraží si členové skupiny domlouvali místa zábav, kterých se chtěli zúčastnit, vyměňovali si nahrávky punk rockových skupin. Navštěvovali také vystoupení skupiny Bombary z Příbrami. Na zábavy chodili oblékáni po vzoru punkrockových představitelů, všichni nakrátko ostříháni. Při samotných zábavách seděli převážně na zemi pod pódiem, pili alkoholické nápoje smíchané s francovkou. Při tanci se honili po sále, strkali do sebe, někteří jedinci předstírali křeče na zemi. Vzal na vědomí poučení, že pokud by pokračoval v obdobné činnosti, bude proti němu postupováno dle československých zákonů. SPO Otava byl ukončen preventivně výchovným opatřením dle metodických pokynů. Důvodem ukončení je skutečnost, že nebyly získány poznatky o zájmu jmenovaného o problematiku vojenského charakteru mimo rámec svého zařazení. Nebyla odhalena trestná činnost objekta působením negativně na vojenskou mládež. Materiály uložit do archivu po dobu 5 let. Mohli jste mu oponovat, ale museli jste s ním souhlasit. Prostě on jak něco měl, tak prostě přesto nejel vlak. On tam měl zakódovaný. On se nějak nenechal do ničeho moc nutit. Dělal si všechno po svým a já si myslím, že ho to bavilo, to, co dělá, takhle, jak fungoval. To fakt jako tam není prostě. Tak svýho člověka se nepoznal. To jsou Bakčovo práce, tady jsou Bakčovo čelenky, který dělal vlastně poslední zimu před létem. Připravoval se na léto. Kalomety. Tady je Baky, maska jeho, tady je Bakčův počítač, tam taky udělal spoustu práce a vlastně tam má u toho počítače ještě papíry, rozdělanou práci, má tam taháky. A já nevím, jestli vidíte s těma kamerama na ty obrazy. Takže kromě prostředního toho krysaře jsou to Peťovo obrázky.
který namaloval. Tady jsou kalomety, který vyřezával. Nechceš jim ukázat taky ten tvůj kalomet? Ty, já mám taky krásný kousek, který mi vyřezal teda. Ten je úplně parádní. Ten je... Ten je pro doktora, on si ho přál vždycky vidět, tak já mu ho aspoň takhle ukážu. Jsem mu ho nikdy nechtěla ukázat, on by mi ho asi ošahal. Krásnej, s kuchyňským nožem, jako šikovnej kluk je to. To byl jediný člověk. Tady to je banda pacientů a ožralů. Ne, tak jako my jsme fakt spolu prožili mrak let života. Takže to byl opravdu jediný člověk, s kterým, který o mě věděl všechno a já o něm všechno. Naše pochody životem a tohleto soukromí. Teď si musím dát toho panáka. No to by tě Bakča už poslal. No na zdraví, jo, to je výborný. No na zdar. My jsme vlastně prvně hráli kdysi dávno v Lokti a vlastně první, kdo se tam zjevil, když jsme přijeli a zdravil nás, tak byl Bakča, no. A od té první chvíle já jsem ho měl hrozně rád a myslím, že jsme si hodně padli do oka a on taky věci, on si uměl spoustu věcí, on třeba uměl nádherně tancovat, což jako asi skoro nikdo neví, ale on to taky nikde nepředváděl, myslím si, že když se za to i styděl, kdyby se to o něm říkalo, ale on prostě geniálně tančil disco. A my jsme se jednou ožrali, tam je taková, jak jezdíme do Buchlovic hrát právě v tomhletím turné, tak jsme se ožrali v Buchlovicích, tam je Smraďavka, to je taková diskotéka, kde hráli ty osmdesátky a najednou to tam Bakča rozbalil, ale opravdu strašně dobře tancoval. A to bylo fakt prostě hustý, tenhle ten Indián. A on si to vychutnával, on jako... Jak měl všechny věci, které dělal, tak je bral vážně, včetně meditace a všechny takových těch věcí, co se říkají, že jsou to blbosti, tak pro něj to blbosti nebyly, což pro mě bylo hrozně příjemné. A i tohle to, když v té chvíli, když tancoval, tak to bral strašně vážně. No tak mně se na Bakčovi nejvíc líbilo jeho naprosto široký rozhled, tím myslím, že nebyl vůbec dogmatický, přesto, protože to byl pankáčů král, tak to byl člověk, který si sehnal muzika Kleopatra, aby si poslech moje texty, který tam dělám, protože byl zvědavý, jaký dělám texty s Michalem Davidem, protože to je úplně jiná věc, než znal. A říkal, že se mu to líbí, přesně řekl co a jak, a to se mi líbilo hrozně moc na něm, to bylo málo kdo umí, že je v těch mantinelech a tohle bylo bezvadný, takže to bylo. Vždycky jsem se těšil na jaro, že se potkáme zase na tom turné, tak jako on mi říkal Mongole, protože já se cítím být Mongol a on Indián, takže jsme měli k sobě blízko přes tyhle věci. A tak to bylo tak, asi mi to bude chybět, no. Asi jsem s Bakčou takový poměrně pubertální kamarádský vztah jako Vinetu s Očetrhenem, protože jsme vlastně, kdykoliv jsme se potkali nějakým festivalu, tak jsme se furt jakoby napadali ze zálohy. Už jsme se jeden před druhým schovávali a skákali jsme na sebe a podobně. A vyvrcholilo to tím, že já měl jsem na ruce nápotníček skupiny EE, protože on si ho chtěl hrozně vyměnit, on chtěl mít vysací zámek, nápotníček, tak mi dal jejich EE
vyměnili jsme si nápotničky a pak jako Vinetu s Očetrnem, bratrství, bratře jsme si řekli, spojili jsme nápotničky na Tepnách pěkně a vlastně jsme měli takový jakoby bratrský vztah, když se to vezme, jo, že akorát by mi teda říkal, že ten náš nápotníček, že ho zná, že je kvalitního materiálu, že ten nápotníček, co vlastně mají Ečka, když se jednou vypadne, tak se rozpadne, takže já ho nosím jenom občas, aby se mě moc neponičil. On teda vždycky, když jsme se potkali na koncertě, tak mi kontroloval, jestli ho mám nebo nemám, když jsem ho neměl, tak mě samozřejmě seřval. Takže máme, tak, no máme, měli jsme takovýhle vztah, takový trošku bláznivý, ale hrozně jako sympatický, že jsme vlastně se chovali, jako by nám bylo 12 let, no. My jsme se znali od roku 82 spolu a vlastně jsme byli moc velký kamarádi a jsem u něj bydlel v Plzni nějaký čas, takže Bakča je taková srdeční záležitost. Vlastně první koncert SPS byl s Ečkama v nějakém roce 88, takže my jsme vlastně spolu takhle začali a od té doby se to s námi táhlo až vlastně doteď. A určitě potáhneme dál, protože Bakča to ze zhora sleduje určitě všechno. Takže určitě super člověk, měl jsem ho moc rád. Hlavně řekl, co si myslí, jestli někde dělal nějaký servítky s ničím, byl úplně výborný. Když se mu něco nelíbilo, tak to řekl a prostě fakt jsme byli kámoši. On byl svůj a byl jiný než všichni ostatní, to super člověk. Kdyby ten koncert viděl, tak by se mu líbil. To bylo jako opravdu poděkování všech těch kapel Bakčovi. Že to bylo fakt, klaplo to všechno, bylo to všechno úžasné. Sešli se tam v podstatě všichni známí, všichni jako co s ním kdy přišli do styku a myslím si, že mu vzdali hold všichni. A myslím si, že to bylo fakt dobrý, že by se mu to líbilo. Koncert pro Bakču byl takový, že jsme se domluvili, aby jsme teda uctili jeho památku, tak jsme oslovili takové ty naše takové ty kapely, co s náma hrajou a jako dosáhne překvapilo, že všichni souhlasili, že jako Bakčovi zahrajou na tom koncertě a nikdo vlastně nechtěl ani peníze, nic jako se nevyplácelo, jako bylo to fakt jenom udělat se koncert jako na památku Bakči, no. Takže se tam vlastně sešly ty kapely, co tam hráli a už se nepamatuju přesně, jako kolik tam bylo, tyjo, protože jsme tam všichni zlili totálně, takže no, ale jako bylo to hezký od těch kapel a od všech těch lidí, co se to zúčastnili, protože všichni to dělali jako proto, že to kluka jako měli rádi, no. Takže jako takhle to nějak jako dopadlo. Tady za mnou sedí Roman, to odnesli od bubnů, to jsem ještě neviděl bubeníka, aby odnes normálně někdo na zádech, takže to tam taky prožil trošku, no, ale bylo to takový, jako dalo se to čekat, no, že to bude koncert, který dopadne jako dost ostře, no, tak dopad taky. Tak to vám neřeknu. Jako... Já jsem na to upozorňoval, že to nedám, jako. A splnil jsem to, jako, no. Takže já jsem tam měl otahovou službu, takže já jsem byl v pohodě, jako. Mě otáhla otávka. Takže já si myslím, že pro mě to bylo velmi pěkné. A nejen pro mě. Já jsem se samozřejmě druhý den všem omluvil. Nebyl nikdo, kdo by mě nějak verbálně napadal na Facebooku nebo někde jinde. Myslím si, že to všichni pochopili, no. Myslím si, že to bylo asi dobře, no. Historka z Keltský noci 2009, no, to je to... O tom můžou vyprávět všichni ostatní, jenom my ne, jo. Protože to... protože už rok 2008 byl takový na hraně, tak já jsem tam měl spolužáka, tak jsme tam spolu jako popíjeli, ale jenom říkám, hele, budeme pít jenom pivo, žádnou kořalku. Minule byl problém, tyjo, tak jako ať to dneska klapne. No, ale to jsem netušil, že zbytek kapely se sdělal takovým stylem.
No a když jsem přišel vlastně na tu backstage a teď jsem tam viděl všechny, jak jsou totálně zlitý, no jsem říkal, jako, že se nenechám něčím zaskočit a zašel jsem tam za tím známým, co tam do nich chvil tu slivovici, tak jsem si taky zavdal, no, dohnal jsem je velice rychle. No a zbytek koncertu se odehrával tak jak se odehrával. No. Bakša byl jediný člověk, který si mohl dovolit lidem říct, že jsou čuráci, že si myslíte, že můžete chlastat vy a my ne, jo. Slíknul se tam do trenýrek a zatančil a to, no. Nevím, jestli jsem zažil něco, co by třeba bylo špatný s ním, jako. I když to bylo špatný, tak to bylo vlastně dobrý, jo. Třeba nezapomenutelný koncert na Keltský noci, Eček prostě, kdy byli tak zramplovaný, že vlastně první, koho jsem potkal, zase byl Bakča, který šel s aparátem a s kytarou. Akorát zapomněl, že pod ním je 2 metry sraz, ze kterého se prostě takhle prostě skoulel, ale i s tím aparátem, i s tou kytarou. Normálně to bylo jak parní válec. A potom jako mi v pohodě úplně jako by se nic nechumelilo, tak prostě vylez na pódiu a začal rád. A za chvilku tam byl ve slipech nebo v trenýrkách. No tak to už bylo, to bylo pak. A jinak jako prostě, já jenom si doufám, že než se tam dostanu, že nám to tam nerozflákají, ty vole, nahoře s mým kamarádem, ale prostě, já říkám, no, já, je mi to líto, ale prostě, ale na druhou stranu, každý tam musíme, prostě, to jsou takový kliše, prostě, ale měj se tam fajn, vole. Jako já si myslím, že prostě, já osobně si myslím, že opravdu, když jsi pravý punk, tak si poslechnou Ečka, ať jsou v jakýmkoliv stavu na litosti, jak jsou prostě, to má neskutečný kouzlo a ten Bakča k tomu prostě, když jde mu do Eček, tak on prostě to je pankáč to, jako jestli je pro mě něco pankáč, tak je to opravdu ten Bakča, no, protože a myslím, že jako to cítí všichni, protože i ty mladí lidi prostě to je a navíc on to vždycky bral jako, oni si z toho vždycky dělali prdel, jo, to je strašně důležitý, jo. Je krásný na tom, na té party, jak jezdíme, tam se nikdy, vždycky muzikanti melou o muzice, jo. A tam u nás, tady na tom letním turné se vždycky mele jenom o tom, kdo se ožral, kdo se pozvracel, jestli náhodou někdo nezbal nějakou ženskou, že se ale skoro nikdy nestane. A prostě, jakoby, prostě on to vždycky byl nad věcí a vždycky přišel s tím kombíčkem, s tím, přitom to byl velký pán, jako velký, prostě velký mistr punk rocku, no, co já na to mám dál říkat. Historku s Bakčou, jo? Právě nevím, kterou vybrat, ty vole, jako ty, no. Víš co, my jsme měli historek moc, ty, no. Jako největší historky vždycky s Bakčou bylo, že jsme někam přišli a někoho jsme strašně božali. Jsme přišli třeba na hotel, tam byl recepční, ne? No a jako jestli tam ještě nějaký chlás nebo něco v noci a Bakča tam stál, víš? Říkám, že bychom ještě něco jako popili před spaním, víš? Protože jako ještě se nechtělo nikomu na recepčního, že tam má nějaký minibar a tam, že to, no. A dopadlo to tak, že recepční byl úplně na sračku, minibar nám dal zadarmo, otevřel ještě půl hospody, no a tam byl hlavní král Bakča, protože ten jako to uměl, jako no. Když se do toho dostal, ty, tak jako sranda byla hrozná, přišli tam nějaký lidi, mi na recepční vadě ubytuje, Bakča je tam šel ubytovávat, jako vyloženě, no, takže jako ty nechápali, no a ráda už tam recepční nebyl, tak si myslím, že ho vyhodili, no. S Bakčou vlastně jsem se seznámil, já nevím, to jsme ještě chodili do Učňák, každý on jezdil do Sezimáku. Já jsem jezdil do Budějovic, jo, na Učňák. No a pak jsme se scházeli tady v hospodě, různě tady na Studánce, v Olympii, jo, u Smetáka, no a vyjížděli jsme do těch Strakonic, do Doubravice, třeba na extrakty. Bakča měl vždycky takový zavazadýlko, takovou školní tašku. Sedli jsme do vlaku v 6 hodin, tam jsme se setkali na nádražce v Písku a sedli jsme na vlak v 6 hodin, jeli jsme do Strakonic, ve Strakonicích jsme přestoupili na autobus a hurá někam na vesnici. Jenomže jednou to Bakča nemohl vydržet, už vlak ani ještě nezastavil. Otevřel dveře, skočil do druhé koleje, ještě za jízdy, tam se rozmáznul, naštěstí nejel vlak, to už by tam dávno tady těch 50 let teďko nebyl. No a tak to přežil ten kotrmelec, ale přišli jsme zrovna na autobus, na autobusový nádraží a
tam byli policajti s Antonama a že autobusem nikam nepojedem. Tak nás, že zábava je zrušená, že zemřel Brežněv. Že se pivo točit nebude nic, prostě všechny akce zrušený. Jo? Tak dobře, no tak jsme šli do hospody, nějak jsme to překonali a jedeme za týden znova. Oni přijdeme na nádraží zase, autobusový ve Strakonicí. Zase tam byli fízlové a že zase se nic nekoná. Oni tam nasadili zase místo Brežněva nějakého Černěnka nebo co to bylo a ten zase do týdne umřel, tak zase nic nebylo. No a pak tam byl ještě jeden, to byl nějaký Andropov a to šlo po sobě takhle, prostě takhle to bylo. No. A vždycky základ toho každého koncertu bylo, že vždycky jsme přijeli a najednou on většinou jezdil vlakem nebo se tam nějak dopravil, já nevím jak. A najednou se prostě zjevil Bakča, měl ty kožený kalhoty, ať bylo léto nebo zima. A prostě šel, měl tu kytaru přes rameno a vždycky říkal, nazdar čuráci, jo, takový to. A jak pas se má, co pa je novýho a to a bylo, no. Přišel Bakča, za chvíli přijeli Ajčka. To, ale on tu bude s náma vždycky, proto já to říkám a směju se, protože i vlastně na tom pohřbu jsme, no ne, ale prostě je to s náma a my jsme si tam s Panánkem uvědomili, že jsme zažili hrozně krásných 10 let a že můžeme být strašně vděční za to, že jsme mohli strávit s ním a vůbec za to, že můžeme hrát ten rock'n'roll a že nás nikdo neprudí. Já si myslím, že prostě byl to fajn s ním být. No. No tak historka s Bakčou spojená je spojená i se Saulou, což nedávno jsme vzpomínali, protože jsou oba už po smrti, takže jsem zbyl jenom já, který může vyprávět a přibarovat tu historku. A je to, jak jsme jeli ze společného hraní z Pohoří u Dobrušky, to bylo v roce 2003 v létě, já jsem měl starého bavoráka, který Bakčovi se hrozně líbil a tak jsme teda nasedli, koupili jsme si piva na cestu a vyjeli jsme teda asi ve 3 ráno, byli jsme notně podnapilí všichni, řídil jsem já, přijeli jsme do Jevan asi v 6 a na terase u nás jsme popíjeli. Pak se postupně budili moji příbuzní a byli úplně jako vyděšený, co jsem přivedl za strašlivý lidi. Pak jsme jeli na Mariánu, kde jsme asi v 9 hodin začali pít rum a pak si pamatuju, že jsem se zbudil nahej v Jevanském rybníku a neměl jsem ledvinku. Naštěstí to jako, myslím, obal ledvinku, nikoliv orgán a to se mohlo taky stát, že by mi někdo ukradl ledvinu. 2 telefony, peníze, karty všechny, no kluci se nějak dopravili domů a já si to pamatuju teda jako hodně divoký večírek. A na ten jsme často krát vzpomínali, no. Ten byl takový už, ten byl mezní dost. Nevím, my jsme, když přišel s tím, jako, že je nemocnej, nebo on to taky nějak moc neventiloval, jo, tohleto, prostě přišel, nejdřív, že ho bolej zuby a tak, jo, no jak jsme mu říkali, ať si dojde k zubaři, on už kolik let, tak už neměl to horní patro, veď. No a že ho bolí teď ty spodní, tak říkám, ty tak si tam zajdi, ne, ti to si, vytrhaj ti to taky a dostaneš klapačky a bude klid, budeš mít komplet a no a pak nějak přišel s tím, jako, že to není úplně ono, že jako to nebude, že to nepomůže tohleto, že to má nějaký jiný problém. Ale furt se nic nedělo, furt nic neřešil. No. My jsme mu to říkali, jako, aby na to zatlačil na ty doktory nebo takhle, ale tím právě, že to neřešil, nebo on to možná řešil, ale tím, že se vlastně nic nějak nehejbalo, tak jsme to nebrali nějak moc vážně. Jo. To, prostě až pak, když šel do té nemocnice, tak to začalo být vážný, jo. No ale ve finále zase před Vánocema ho pustili domů a už jsme počítali s tím, že je v pohodě. Pak jsme vlastně už s ním počítali i na focení, na ten nový kalendář. To se říkalo, že se necítí. No a tam ta jeho smrt byla strašně rychlá, strašná rána, strašný překvapení. Protože už vlastně byl v podstatě vyléčený. Už jsme počítali jenom, kdy začne zase s náma zkoušet a jezdit. Už nikdo vlastně nepočítal s tím, že by byl nějaký problém. Prostě to už, Bakča byl pro nás vyléčený, takže to bylo strašné překvapení. Bylo to hrozně, hrozně rychlý. Tak co bych vám o bráchovi řekl, jako nechci jet na vlnce jeho slávy, ale
Tady jsem před 10-12 lety s ním poseděl, popil i vedle v hospodě. A to bylo takový naše, v celku dá se říct, poslední takový bratrský opilství. My se druhé spolu prdli. A jinak to byl jeden z nejlepších lidí, který jsem znal. Hodnej člověk, šikovnej člověk a někdy i pravý. No. Někdy to byl i člověk, který byl na zabití. Ale co by vám k tomu ještě řekl? Nechci tady říkat nějaký hlouposti, ale opravdu to byl dobrý člověk a můj výborný brácha. No ne, my jsme chtěli jako, jsem si jak představoval, že když chtěl být na tom Strahově, aby zaplnil Strahov, jako spousta těch packalů, tak jsem si právě myslel, že bychom ho tam vzali v této výbavě, aby se toho Strahova účastnil. Když už se mu teda nepovedlo tam zahrát jako Nedvědi a jako spousta jiných věcí, jiných hráčů, herců, tak bych mu chtěl splnit, že bych ho vzal v Plechovce na ten Strahov. No. Víc vám o tom nemůžu říct. Ne, nemůžu říct, můžu, ale jako je zbytečný říkat nějaké věci. Byl to fajn člověk. Na tu kytaru jsem ho učil já, první akordy. Více jich nenaučil od té doby, bohužel. Takže žádný moly tam nebyly, ani hámoly, ale byl to váš svět, svět mladých a já jsem vlastně o generaci starší, takže jsme byli takový spíš sednu si pod to tému.
sám.